Lidi, tady Kem. Měli jsme tu minule, jsme měli čínské ochutnávky, jo, čínské ochutnávky, to bylo tady tohle z toho, teď jsem z těch knedlíků. To je tam prostě mochy, čínčan, čín, čínčan, čín, a teď je čínaní. Bože můj, no, co to je? Zakrpla. No, dobře, já nevím, co teď like odběra, jdeme na to prostě. Lidi, nevěděla jsem, čím mám začít prostě. Protože jsem nevěděla, čím mám začít. No, teď tu mám na výběr dvě věci. Začneme asi tímhle, s tím takovým Oreo. Prostě Oreo. Také tyhle, to nevím, to neznám, kam, tak jsem to vzala. To je creamy muchy. Proč to je nějaká muchy? To nevadí. Je tu wafer roll, prostě nějaké rollky, ne? Je to z Polska, takže mám asi nepřečít se jakoby v tom za tohle, z toho. Kamo, mi to začalo pomalej snímat. Ale to je zajímavý. Dobre, jdeme na to. Další. Dobře, počkat, já bych to mohla asi nalitentovat. Dobře, počkejte chvilku. Dobře, tak my tu máme takovou tu klasičku, orivou klasičku. Prostě ty rolky, ne? Kdo by to zajímalo, můžete si to zkusit přečíst, to můžete si to, můžete se to přiblížit, to, jo, já, mě jakoby, já to mám, to je to polsky. Tak to mě je polsky, no, tak to přečíte. Kámo, já to otevřu normálně tady z toho, jako barbar, ne dobré, už to je? O. A to je to pěkně potřeba říct, ale prostě jsem barbara. Takže, vypadá to zajímavé toto. Tyhle věci asi odhodíme pryč. To jsou takové dvě, no tři roky. Jak má tam, tak tam jsou reálně tři rolky. Pak to zajímavé. Je to napsáno. Dobře. Já to hledu. No, na video to moc nepodal, to už takový. To by se musel fakt čeprat hodně, nebo bych musel mít držet. Nějaký, to už nemám. Takže počkejte, kde jsem. Prostě vlastně není minutka, prostě sekunda. Tohle to takhle tak. Takoby. No, zajímavé. Je to tak. To je prázdný. To je prázdný. A počkat. Zas to nechci zaostřit, sakra. No tak, minutku se. Prostě tam měla být uvnitř čokoláda, tam není. Jsem zkontrolovat všechny, nebo jestli tam co to na konci je ta čokoláda. No, tak je to zajímavý. Pojďme se ještě do dalších. Jakoby. Je tam měla být ta čokoláda. No, tak to no, jakoby. No, tak jakoby není. No, ta čokoláda není. Já to jdu ochutnat. Ty mě neuvidí, tak to chutnám, ale aspoň uslyšíte. Je to dobrý. Je to takový sladký. No. Aňoučký, hodně sladký. Je to prostě zajímavý. Kde je takový, jo, to je takové vysvětlení. Je to hodně sladký. Je to zajímavé a taky trošku dobrá chuť. Takže jakoby já nevím. Dobré. Je to prostě, no takže jakoby jedním slovem je to tak půl na půl.
Dám tomu asi... No, dám tomu 8 bodů. Já nemám dvě ruce. Ach jo, dobrý. Dám tomu... 8 bodů. 8 bodů prostě. 8 bodů z 10. Ne, jakoby je to dobrý, ale taky nedobrý, takže já nevím. No, nevím prostě. Jakoby 8 bodů z 10, takže tak nějak. Zpátky, no a my jdeme na další věc. Což je zase Oreo. Ale mini Oreo. Řeknu vám, jakoby, já už jsem mini Oreo měl. Protože... Je skvělý. No, ale nepřímo tak moc tak. Momentku, já to už držám. Takže, to mini Oreo jakoby dobrý. No, takže počkat. Takže lidi, jdeme pokračovat. Vybil jsem mi mobil. Kamo, nám to... Víste, Janek. Kamo, jest to bude držet? Lampička. Můžete do stranu, kamo, ne? Kamo. Já tě asi kuchnu. No, dobré. Já jsem si vlastně... Bo to bude lepší. No, tak to bude, když to stojí, že to za chvilinku spadne. Teď máme tu mini vodejku. Kamo. Má to ale kus pode, kamo. No, to je, no. Krabičku, prostě chápem se. Kamo, tam už vidíme ty mini Oreo. A to je zajímavě, hezky. Kamo, v tom opět. To jsou věci. Ne, tak je. Takže jasně, jak takhle. Ach jo. Dobré, jedeme. Takže pokračujeme, mám tuto Oreo. Já to jdu otevřít, kamo. Máme celý tento obal, tam se nechám, nebo ne. Já ho oblízal. To je v pohodě, že jsem ho oblízal. Jako vždycky. To fakt je prťavý. Je to dobrý. Ten vrch je lepší, jak u normálního. Tam to byla jak mrtvola. Nevím proč. Budu brečet. Spadlo mi to tou stranou, kde je to bílý. Dobrý. To nevadí. Dobré. Aha. Tam taká mrtvá stáhne. Je to dobrý. Jsem to hromady. To je dobrý, ale když on začíná vypadat jak mrtvá. To fakt říkám, že je to fakt dobrý. Fakt vynikající. No, takový, je to lepší, jak toto, to, jak se to jmenuje? To normální Oreo velké. A jakoby, takže to vynikající. Tam dám 10 z 10. Já mouka. Lidi, jenom, tohle je to, ale tam se nejspíš má dát mlíko. A máte to jít jako kuličky s mlíkem. Jako, ale jako Oreo s mlíkem. Ale já to jím jenom jako Oreo, protože je to vynikající jenom Oreo. A když tak já vyzkouším aj to Oreo s mlíkem. Takže. Mám to. Takže. No. Kdo ví, jestli to má dopad s mlíkem nebo ne. Bylo by to dobrý kakao. Takže jakoby. Nebudu dělat, že si toho dělám kakao, ale jakoby, že to fakt jím, jakoby kulečky s mlíkem. Budu dělat, že si fakt, že z toho nechci míchat to kakao.
Vypadá to divně. Vypadá to fakt divně. Je to dobrý, ale... Ale jo. Ale to vykač. To musím uznat. A mluvte mi na chvilku. Už tam není jakoby nic takového. Ale je to bez toho, bez těch chviliček, takže se to jdu napít. Zbrada. A byla tam ještě. Ach jo. Já nic, já muzikant. Dobrý, jdeme na další produkt. Produkt. To bude předposlední nebo poslední. Máme to Daisies. Něco jsem vám chtěla říct. Jo, že já všechno natačím v jeden den, ale vychází to každý den. Je to na díly prostě. Akorát, že to není ochrana tkostině, ale z americké sladkosti. To jako Reese's. Reese's jsou asi hodně známé, jsou Reese's. Asi. Je to tefiny. Tam mám mini košičky. Oni tam bylo aj větší košičky. A jsem zebral ty malinké, protože kdo ví, jak to bude chutnat. Jo, dobrý. Takových, jsou tam prostě, no, jak vám to říct. Jsou tam a další. V čokoládě, vlastně, jakoby arašidová pomazánka v čokoládě. A je to mega dobrý. Takže já bych k tomu dal asi nějakých 9 to dobrý. Mega dobrý. To byl špatně zba a to nebude. To taky jsem mega dobrý. Napište do komentářů, jestli jste už někdo měli Reese's. Já ne, já to mám poprvé. A je to bomba. To tutovka. No. Já se napiju to pitíčka. Jsme měli v čínský hod na prah. Protože chci pít. Ale na tu stranu takhle hodně sladká. Takhle hodně je to lepí, jakoby. I hodně sladký, já to znám jakoby sladký. Trošku chobě, jo. No. Já si bych tam ještě něco, ale nevím co. Takže, no. Jdeme na další produkt. No víte co, Reese's byl poslední produkt. Můžete se těšit na další. Auros.